V Drážďanském muzeu visí Rembrandtův obraz nazvaný Marnotratný syn v hostinci. Na této malbě je vyobrazen sám Rembrandt, jak si báječně užívá. Malování mu vynášelo velké množství peněz a dařilo se mu opravdu dobře. Po čase se ale jeho život obrátil vzhůru nohama. Kvůli řadě tragických okolností ztratil rodinu a přišel o všechny peníze. Jak poté jednal? Přiznal marnost všeho, co nabízí tento svět, a obrátil se k Bohu. Když pochopil Boží lásku a soucit, namaloval další obraz. Marnotratného syna. Návrat marnotratného syna dnes vidíme v muzeu Ermitáž v Petrohradu. Vidíme zde starého, téměř slepého otce sklánět se nad svým synem. Syn klečí na kolenou a hlavu má mírně na stranu. Odpočívá na hrudi svého otce. Rembrandt ukazuje kontrast mezi bohatě oblečeným otcem v hladké červené peleríně a nyní už holohlavým synem v rozedraném oblečení a ochozených sandálech. Ten syn, to je Rembrandt. Come home, come home. Všimněte si, jak otec něžně pokládá své ruce na synova ramena. V krásném pohledu na Boží lásku namaloval Rembrandt jednu ruku silnou a mužskou, druhou jemnou a ženskou. Proč? Když totiž spojíme otcovskou lásku s láskou matky, dostaneme tak hodně vzdálený náhled na všeobklopující lásku našeho úžasného Boha. Tento obraz má v sobě dvě klíčová poselství. Za prvé, můžete být tím nejlepším umělcem na světě. Bez Ježíše se ale váš svět může během chvilky zhroutit a zůstanete s prázdnýma rukama. Za druhé, máme otce, který nás miluje a přijímá zpět, ať už se stalo cokoliv. Nemusím čekat, až budu dobrým člověkem. On si přeje, abych se vrátil nyní. Tomu říkám Bůh lásky.